Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a vy sledujete Let's Play Shadow Warrior. Ne, s tímhle hlasem asi pokračovat nebudeme. Jenom pokud byste to opravdu vyžadovali. A tady jsou nějaký nenažraný parchanti. Karma flows with blood when using a variety of violent attacks and different demonic powers, you'll be rewarded with additional karma. Šmejde. Zemře. To jsem ho teda rozpůlil. Rozseká vás na malinký kousíčky, šmejdi. To by to nestačilo. Jednu hvězdičku. Wow. Tak já dostanu jednu hvězdičku, to je paráda. Takže, počkat. Můžu tady má? Nemůžu. Půjdeme spát tady. Oh, tady nejsou potvory, ale tady jsou... To je nějaký šmejt. To se ti nepovedlo. Cože? Dohaje. Vyčkej, můžu se vyléčit? Takhle to bylo. Jo, můžu se vyléčit, super. 65, ne, to je, no jasně. Tak jsem si no, tady chtěl ukázat ty automaty hrací, na kterým byly ty hry od vydavatelství Devolver, který se jmenuje Devolver Digital, jak jsem to minule zapomněl. A bylo tam Hotline Miami, ještě nějaký další hry. A to vám teďka neukážu, protože jsem se asi trochu... trochu víc rozmáchl s mým mečem, no. A tady už nic není, co? Ne, tady jsou ještě prachy. Ale tady už nic není. Tady by měl snad ještě... nic. Ta bedna rozbítej, jo. Asi teda. Ale mám ty klíče. Takže si můžu tady odemknout. Paráda. A postoupíme do další části. Kde jsem... Když jsem toho hrál poprvé. Já jsem se dostal zatím do chapter 3. Tak tady, když jsem to hrál poprvé, tak jsem tady skejsl asi na hodinu, protože jsem neviděl kudy dál. A ono je dost možný, že tady skejsnu taky, takže uvidíme. Ale zase králíček. Králíci jsou roztomilí. Hodně roztomilí. Zvlášť když... tak schválně. Počkej, odstoupíme trošku dál. Otočíme se. Dáme jim trochu soukromí, co? Ne? Tak co bude? Oni by si to teď už měli začít rozdávat. No, tady ty králíci jsou trošku nadržený. Tak z toho asi nic nebude. Pojďme se vydat sem. Tady je totiž schovaná... V tomhle bambusovém lese je schovaná... Ta nádoba s tou krví. Někde, tady. Výborně. Dostanu karmu. Našel jsem secret. A ono jich je celkem, myslím, že... 5, 7 tady na tomhle levelu. A... Já jsem našel snad 2. Takže opravdu netuším, kde je ten zbytek. A... Ten bambusový les je strašně nepřehledný. To znamená, občas můžete... úplně snadno minout nějakou odbočku. Jako se to stalo mně, protože když tady přijdu na tenhle konec, tak je tady brána s modrou pečetí. A tu modrou pečeť zruším leda, takže najdu, jak mi to přesně píše, tu tentoky věž, teda tentoky sochu, kde je ta lucerna s modrým ohněm a já musím tu lucernu
nebo respektive tu sochu zničit. No. What is this? A shrine of some kind. What's it doing here? Hell if I know. No. To je další věc, kterou můžete najít, což jsou krystaly chi, ki, ki, chi, ki, no, tak nějak se to jmenuje. Dark crystals give you chi, an energy that allows you to learn or upgrade demonic powers. Jo, tak prostě mi to dá, to nějaká jakási energie, která mi to umožní se naučit ty démonické síly, ty schopnosti. Že se podíváme. Tady si můžu upgradeovat zbraně, nechci. Jo, jenže přepínám blbě, to je tady powers. A to je přesně, mám tady chi krystal jeden a můžu si. His channel didn't able to kill himself more efficiently. Takže díky tomuhle se vyléčím o 60 HPček, což je docela fajn, tak si to vezmeme. Zpátky do hry. Tak, no. A tady jsem jaksi skončil, že jo, protože jsem jako si říkal, tak co, tak tady nic není už, tak jdeme dál, tak jdeme pryč a třeba jsem někdy něco přešel. A jenže jsem jaksi zapomněl, že tady jsou takhle ty lucerničky, které vedou až sem a tady je ta socha. Takže... To vždycky zničíme, tím se nám podařilo odstranit tu pečeť modrou. A vyvolalo to trochu tady ty potvory, no. Tak pojďte. Šmejdi. What are these things? Shadow beings. Pretty violent. The shadows go. Shadow beings. In the shadow realm. Great. That clears everything up. Vtipálek. Tak, otevřeme si dvířka. No, dvířka malinký, bránu. A tady bude docela, tady to bude docela masakr. Tady bude trošku totiž víc, no. Ale tady lékárnička, jak to je v pohodě, to je dobrý vidět. My jsme je trošku totiž naštvali. Šmejdy. Tak pojďte na mě, tady... Jsem Shadow Warrior! A vy máte smůlu, šmejdi, protože mám svoji katanu. A kde je zbytek? To je všechno, to není všechno. Tady byly další. Au. Tady je další šmejd. A už jsou dva šmejdi z nich. Tak jo, tak to vezmeme pořádně, masakr tady. Rozsekáme to hlava nehlava. Dvě, jak to, že jenom dvě. Vezmeme si lékárničku teda, aspoň. Tady nic jiného už není, co? No. Tady nemůžeme. Tudyma jsem vlastně přišel, že jo? Tudy, a tam tady tím spotkem. Jo, tudyma jsem přišel. Tady nic není. Ne, nic tady není. Půjdeme tady po cestičce. Šup, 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 hop, hopla, hopla, hopla. Když půjdu tady tudyma, bude to mít nějaký efekt. Nebude to mít žádný efekt. O nic jsem nepřišel, tam stejně nic nebylo. A tady něco je.
něco schovaného, něco skrytého, nějaký ten pohár s tou krví. Nevypadá to. Ale jo, jo, něco tady je. Něco tady je. V skutku tu je docela tma. tma jak v pytli. Co jsme to našli? Peníze. Což bylo secret. A docela nějaký jakože vodopád, do kterého radši se nebudu dál nějak pouštět. Jako docela bych vyzkoušel, jestli se dá skočit dolů, jestli tam náhodou není nějaká neviditelná zeď, která nám v tom zabrání. Ale zároveň se mi do toho nechce, protože bych to pak musel, pokud by to fungovalo, bych to musel znova nahrát a to by trvalo dlouho. Ale králíček, nazdar. No, tady jsou šmejdi, tak je zabijeme rovno takhle na dálku. Protože stejně po nás budou střílet. No a nic, jdeme na meče. Jak může vykrejt meč, když je ke mně zády? To prostě nepobírám. Tak to bylo hodně efektivní. A dostanu 1,5 hvězdice, tyjo. No, to je prostě... Truhla, super. Zbraně, náboje, potřebuju... Když mám přebito, tak nepotřebuju přebíjet. Tak. Tady nic... Ty blá. Tady jsou dokonce i prázdný... skřínky. No tak to je super. Nic jiného tady není, ne? Tak jdeme nahoru. Tam myslím, že něco najdeme. Jo, tady peníze nějaký. Potřebujeme peníze hlavně. Náboje nepotřebuju, mám plno nábojů. Jsou tady peníze. A hele, za křeslem něco je. Můžu zničit i křeslo, to je dobrý. Jsem neviděl. Tady nic není. Tady nic není, takže jdeme dolů. Jdeme dolů. A tady jsem přišel, co to je, to jsou ty náboje, co? No, tak nic. Tak jdeme zase ven. A to je všechno, jdeme do auta. A odjíždíme. To byl konec prvního levelu, myslím, že tohle z toho. Before we do this, I need to know your name. Oh, that's sweet. If you know a demon's name, you can control it. Is that so? That's what all the books say. There's just one problem. Tohle bude hodně chytný. It is written that no human tongue can pronounce a demon's name. Try me. All right. My name is Hoji. Hoji. But it's impossible. How did you must be the one. The one that the prophecy spoke of. Really? What else does the prophecy say? Why, that the one will also believe any goddamn idiot thing you make up on the spot. Get out of my car. ten s ním vyjebává hodně. Takže, našli jsme chi krystaly. Kolik jsme našli těch secrets? Wow, 2 z 8. To je super. To jsme jich našli fakt hodně. Neumřeli jsme, to je rozhodně super. 19% karma bonus, to je taky hodně na prd. A jeden achievement. No ono, všechny ty achievementy z začátku mám splněný, takže jich moc nebude. No nic, tak jdeme dál. Chapter 2. Druhá kapitola. Party bus. Jo, tady to vypadá fakt jak po nějaký super kalbě. A jako pařba ve Vegas 4. What happened? Man, the party bus came through here. Am I right or am I right? Aspoň tam nehraje žádná písnička, takže nemusím to vystřihnout. Tak jo, tak jsme ve městě. Což vypadá docela dobře, ale tamhle jsou nějaký parchanti, kteří utíkají. Pojďme je zabít.
A ono, když střelíte do auta, tak ono docela dobře vybuchne. A pak na vás jede další. Wow. Tak jo, nic, rozsekáme vás na cucky. Co to je za šmejda tohle? Co tady myslí, že se může vznášet? Jo, tři, no to už je lepší. Hele, tohle to je srdce, to je démonský srdce. A to se dá použít. Ano, tady. To se dá použít jako, že tím můžu, když to použiju, zničit všechny démony v okolí. Což je docela fajn, ale ještě jsem to nikdy nějak nepoužil, protože mě vždycky víc baví je rozsekat tou katanou. Což je rozhodně zábavnější. Že jo. Ale tady, no výborně, ještě jsem se tam podíval. Co, kolik to bylo? 103? 186, 45, no to je peněz teda. To je peněz. Schválně je vám jasný, že to se dá všechno takhle. Ty auta se dají. Stačí dvě rány a je po autu. Hele, tam byl ohňostroj, to jsem nevěděl. To byl stánek. Stánek s ohňostrojem, to je super. Můžu kolo? Nemůžu kolo. To je něco, to je nic není. Tamhle truhla, ale tý se dostaneme tady potom pak. To zatím řešit nebudu, to se dostaneme pak automaticky. Vezmeme si katanu, tady nic není, co? Tady, no, tady by mohlo něco být, ne, nic. Tamhle je truhla. S nábojema, to je paráda. Tyhle nevím, proč bych si měl kupovat náboje, když jich nacházím víc než dost. To je přijaký zvláštní. Možná na těch těžších obtížnostech. To jak to bývalo v těch hrách, že čím těžší obtížnost, tak nejenom tím těžší nepřátelé a tím víc nepřátel, ale taky míň věcí, že jo, nacházíte. Tohle vypadá jak z Borderlands 2. Zvláštní. Uhuhu. Tady je Hotline Miami. Co se stalo? Co jsem aktivoval? Šmejda jsem aktivoval. Aaaa, vybuch! Wang wang! Wow! Člověk se podívá na chvilku pryč a najednou tady spousta šmejdů. Můžeme tady pozbírat jejich duše. Tady je trošku problém s tím mácháním ty katany, protože zasáhnete nějakou tu konzoli arkádovou a všechno to letí do vzduchu. Takže, co to je? To je maska. To nemůžu vzít. Můžu to vzít. To je škoda. No, samozřejmě od společnosti Devolver Digital jsme zde měli hry Hotline Miami. A co ještě? Já jsem to zrušil, co? Už většinu těch konzolí. Sirius Sam 3. Paráda. To je Hotline Miami. Což si říkám, že bych možná taky koupil a měli jsme i Hard Reset. Že si říkám, Dying City, Hard Reset, jo. Si říkám, že bych si koupil Hotline Miami a že bychom si právě, hele, peníze, že bychom si a Cookie zahráli Hotline Miami. Tak co pak máme za štěstíčko? To maintain perfect accuracy, shoot first and call whatever you hit the target. tady si vezmeme, co, náboje nepotřebujeme, automat nějak použít nemůžeme, lékárničku máme naplno, klíče, super. Něco víc můžeme použít, nemůžeme. Tak jo, tak jdeme nahoru. To byl docela dobrý zásah.
Jo, to jsou ty hlášky ze Siriusema. A jenom doufám, že to nespustí to Content ID. Hey, baby, pull my finger. Co je tohle? Já, to je původní Shadow Warrior. To je původní Shadow Warrior, takhle to vypadalo, ta hra. Dřív, prostě doomovský typ. Duke Nukem 3D, anebo Doom, že jo. Stejný typ her. A mají tady něco z toho tady Miami? Nemají. Nevadí, jdeme dál. Tady nic není. Můžeme odemknout zámek. A tady se přesně dostaneme přes tu kládu. Tak, tam jsou náboje. Ten s ním fakt ještě vyjebává, ten duch, démon, nebo co to je zač. To je peněz jako želez. A další prachy. My si totiž můžeme možná koupit nějaký upgrade už. Weapons. Máme 2961 a můžeme si koupit... Počkej, k čemu je tohle? Made of extremely durable and lightly always this cylinder increase rate of fire. Jo, takže to zvýší rychlost střelby o 20%. Ale tohle znamená, že budu moct střílet jako ve westernech. Což jsem... Se mi docela líbí, co jsem si koupil předtím a koupím si to i teď. A je to vlastně, že když zmáčknu pravý tlačítko, tak... Ne, takhle. Ne, podržím pravý tlačítko. Tak můžu střílet takhle, což je docela paráda. Nejsou tady někde ty náboje? Ne. Hele, tady jsou dveře, ale my se půjdeme podívat prvé dolů. Rozsvítíme si baterku, abychom na to viděli. Tady je... Něco. Jakýsi. Ale to nemůžeme... Hele, super. Ale to nemůžeme zničit zatím. Počkej, vyzkoušíme naši schopnost. Ta nefunguje, tak nic. Ale tady je nějaká skřínka, z toho si vezmeme prachy. Tady je druhá. Taky tady lékárnička, to nepotřebujeme, tak jdeme pryč. A ona to bude nějaký pocit rozbít až potom, jo, tady. A protože tady bude taky ještě menší souboj, kterým asi tuhle epizodu zakončíme. Oh boy. What now? Demon vultures? To je krásný, že umíš střílet koule, já umím střílet náboje. Jo, on je se nedá zranit, když ještě leze z toho portálu. Hey, easy with the bleed. This is dry clean only. Wow. Ještě někdo? Did she kill all these people? No. Srdce můžu vzít jenom jedno. Protecting her or massacring everything else. Apparently it's all the same to them. Lékárničku si vezmeme a už můžeme zničit tady ten, tady tu sochu. Tak, což nás zbaví té pečeti. Ne, tudy. A můžeme projít do další části. A máme tady Chi Crystal. Super. Takže, ale co se skrývá za mostem? Tak na to se podíváme až příště. Takže já vám děkuji za pozornost a uvidíme se příště. Čau.